hydroplány, Lubomír Tomku. Vezmi mne s sebou na oblou, v hydroplánu bez plováků. Máme jen jedno přistání v podmořských sadech. Vzdálené zablesknutí v proudu kolem skal. Žádný letový plán, jen dlaně najezené do sytosti. Vezmi mne s sebou na oblohu, jen ještě jednou, jen ještě jednou. Hydroplány, akvamaríny, ržání skleněných koní, radost přistávat a radost odlétat.